Ahoj všem, vítejte u dalšího vydání pořadu Star Story, kam si zveme hvězdy s příběhem a dnes dorazí rocker, bubeník, skladatel, prostě borec na svém místě, David Koller. Je to člověk, který nejenom, že zažil dlouhá léta se skupinou Lucie, ze které tedy odchází, jakožto jeden z frontmenů nebo hlavní frontman, ale taky je to člověk, který maká aktivně se skupinou Koller Band, se svojí partou, mají taky před sebou turné, už další k jejich albu LP23. No a taky chystá Fórum Karlín, velký koncert. Takže to všechno rozebereme, budeme pro vás mít i lístky na koncert. No a samozřejmě se dozvíme toho spoustu víc, protože rozebereme další aktivity, jak to bylo na začátku, když se učil na hudební nástroje, co všechno dělal na škole nebo nedělal a tak podobně. Uvidíme, co všechno stihneme. Tak se dívejte dál, dobře se bavte a začneme písničkou, která se teď vlastně objevila ze zkušebny v Mikulově. Je to vlastně čerstvý videoklip a je to song Nazí do kaktusu a nebojte, jak oni píšou, jsou tam oblečení, takže se můžou dívat i děti. Tak se podívejte, koho tady máme dalšího jako hosta, je to David Koller. Čekali jsme na Davida. Já jsem rád, že mi dovol tykat, takže Davide, ještě jednou zdravím. Já Ahoj. Čekám, abys mi podal ruku první, to se nehodí, abych já. Pro mě jsi legenda. Já to prostě beru opravdu, pro mě je to jako silný zážitek. To jsou žijící legendy. Žijící samozřejmě, no. A když začneme teda u těch začátků, jak jsem říkal už tady mimo kamery, že budeme rozebírat, tak když třeba vzpomeneš na ty úplný začátky, tak ty jsou spíš jako... Čeho? Hudby, úsměvný. Mojí hudby? Tvoje, úsměvný, nebo spíš jako, já narážím právě, slyšel jsem o Bambini di Praga a zpívání ve studiu, že to byl jako zážitek. Jo, no, tak já jsem trémista pravděpodobně, takže teda určitě jsem byl obrovský trémista a když jsme zpívali poprvé ve studiu, to bylo někde na Petince nějaký televizní studio, kde se natáčelo i bez obrazu, tak vlastně mě to nešlo. Pro mě to byl takový stres vidět ten mikrofon a nasvícený to teda bylo, ač tam nebyla, bylo to nějaký inscenace, jsme zpívali nějakou muziku, tak jsem to prostě celý jsem to strávil na toaletě, protože jsem to prostě psychicky nedal a moje tělo odmítlo zpívat. Kdo tě učil první písničky? Protože narážím na jednoho kamaráda z chalupy. Jo, Franta. Že byl prej opilec. No to bylo takový, to bylo zajímavý. Já nevím, od nějakých 14, 13 let jsem prostě jezdil na čundry. Se divím, že mě máma pouštěla teda, ale jezdil jsem, měl jsem kytaru a u nás na chalupě se tam přistěhoval vlastně. On tak jako trošičku... Jakože chodil se ségrama, ale nechodil a prostě to... A najednou tam u nás bydlel a byl to nějaký letecký technik z letiště ve Chvaleticích vedle, a ne ve Chvaleticích, u Čáslavy. A oni ho odtamtud víceméně vyhodili, ale protože byl voják vlastně, tak ho nesprostili té služby, ale on bydlel, spal u nás. A on vlastně byl taková nevyčerpatelná studnice lidových, prostých i zprostých písní. No a od něj jsem se vlastně o mě naučil tu Dajánu nejdřív jako a tak. Takže o mě naučil, já myslím, že ty písničky znám jakoby do dneška. Já jsem potom do svých skoro 17 let jsem byl takový ten táborový čundrákový zpěvák. Na to jdou ženský docela, ne? Celkem. To na to jdou všichni. Že jo, všichni. Dobře. V 11 let, my máme ten pořad hodně zaměřený na takový to poprvý. A co první LPčko? Jako vyloženě s hudbou někoho jiného, protože já se na to hostů našich ptám, jako co měli třeba za první materiál třeba hudební a co to bylo, jak k němu přišli. Hele, já jsem teďka, nebylo to, jestli nevadí, tak to byl single. Nevadí. Byl to single a teďka jsem toho kamaráda, který bydl pode mnou, jmenuje se Dan Koťátko, tak jsme se potkali na nějaký akci, on za mnou přišel, já jsem se s ním fakt nevěděl hodně dlouho a to byl kamarád, který měl rodiče v Indii, doktory, a jezdili domů, a nevím, kdo je hlídal doma, jestli to byla nějaká teta, a to byli sourozenci bratra, sestra, a oni mu přivezli, já myslím, že to byl rok 72, tak to znamená, že mi bylo třeba 11, 12. Já byl za 10 let teprve na světě, no. No. A on přines, on měl doma single Rolling Stones a tam bylo Honky Tonky Women a Jumping Jack Flash.
A já do té doby to nejtvrdší, co hráli v rádiu, tak to byl Valda Matuška. Takže si dovedeš představit, když slyšíš Valdemara Matušku a Honky Tonky Women, co to s tebou udělá. Hmm. A mě to teda změnilo, mě to změnilo úplně život. On mi to nechtěl půjčovat, tak já jsem, on rád flusal trubkama fazole. Trubkou, to vždycky, když jsem šel do školy, tak jo, jsem, za nás to bylo taky, no. Tak jsem chytnul jako fazoli do krku ze zadu. A já jsem mu tady koupil pytlík fazolí a vyměnili jsme to za ten Jumping Jack Flash a Honky Tonky Women a vlastně to mi změnilo život. Já jsem zrovna viděl Jumping Jack Flash remasterovanou verzi, tu hrajem u nás na Staru, že jsem byl rád, že v takové krásné kvalitě se ten klip najednou také objeví. To je pecka. Co jiný nástroj než bubny? Protože bubny, ty jsou s tebou hodně spjatý, ale prý tam bylo i něco jiného dřív. No, tak klavír, trumpetu jsem zkoušel, akustickou kytaru jako klasiku. Z toho vlastně jsem pak přešel na ty táborákový. Hmm. To je asi všechno, no. A pak tam byly nějaký koníčky prý kvůli ženským a to jsem se chtěl zeptat, jestli je pravda, že prý snad ty pletení šití. Jo, no tak... Jo? Já jsem byl zamilovaný. Když se řekne jméno kamaráda Jarda Policar a Deep Purple? S Jardou se známe do dneška. Jarda má optiku tady na u Pavláku a dělá mi brejle. A s Jardou, Jarda chodil do 9., já jsem chodil do 8., když jsem za ním přišel, měl jsem sen, že chodím s basovou kytarou kolem stolu a brácha se mi strašně směje. A probudil jsem se z toho snu a říkal jsem si, založím kapelu, hrál jsem na bubny. A probudil jsem se, šel jsem do školy a šel jsem za Jardou Policarem ještě ve 7:45 a říkám, že zakládám kapelu, jestli tam se mnou bude hrát a hráli jsme spolu potom. A ty Deep Purple tam jeli asi jako hodně, že jo? Smoke on the Water tam jel první týden, než nás vyhodila právě paní Koťátková, doktorka. Co první koncert na Učňáku? Čiže to si moc jako nepamatuju. Myslím, že tam byla nějaká učňovská soutěž v Lucerně a že to bylo teda jako taky docela utrpení. Že to bylo těžké, že muselo padnout pár piv. Jo, to bylo v Gongu na Praze 9 a vlastně zase tréma a měl jsem takovou trému, že jsem to zaháněl pivama a vypil jsem jich víc, než jsem měl, takže jsem z toho nic neměl, moc jsem ani nemohl hrát. A ještě jeden spoluhráč, který ho nebudu jmenovat, tak to řekl mistrovi a měl jsem z toho průser. Když jsme u těch průserů, tak je pravda, že na škole bylo jako víc takových srandiček, jako slyšel jsem co si o nějakém vyhození kamaráda z okna nebo co a potom... Jo, to si nepamatuju. Ne, pak nějaký, co by učeň chtěl zabít učitele Magora a to nevím, jestli je pravda. Ne? To jsou nějaký... Ne, to jsou takový ty story, no, od toho smetí, od toho bordelu, co tam děti zanechají. Tak chodíš, běháš po té třídě, nefunguje šlapání na koš, tak kopneš do víka, hodíš tam ten bordel a běžíš další kolo. Měl to dělat Mašek, ale Mašek řekl, že to dělat nebude. A já jsem měl dlouhý bílý vlasy, tak učitel řekl, uděláš to ty, protože jsem byl vidět. Jo, jakože. Jo, takže jsem běhal, uklízím to. A jiný učitel jde po chodbě a slyší, jak někdo tam dělá nějaký rány. A byl takový zvláštní. Nicméně on tam viděl tady toho kluka, což jsem byl já, jak běhá po třídě prostě. A přiběh ke mně ze zadu a strh mě za ty vlasy dlouhý, mě strhnul na zem. Já jsem si myslel, že mě chce zabít. Takže jsem se neovládal, protože jsem si chtěl zachránit život, protože mě strašně hnul s krkem, strašně to zabolilo, já myslím, že mě chce někdo zabít, tak jsem se bránil. No a pak mě už museli kamarádi jenom tahat spolužáci od toho pana učitele. Takže ona to vlastně není vůbec jako vtipná historka. Já jsem myslel, že druhý den ale jsem byl volný. Tak dobrý. Takže to bylo jako, bylo to k něčemu. Dobře, tak máme tady od tebe, od kapely taky lístky na libovolnou zastávku v rámci turné Tour LP23 LP Léta Páně, je to dobře? Tak? Jo, může být. Může být. Takže soutěžní otázku můžeme dát prakticky jakoukoliv. Říkali jsme si, že to můžeme směrovat na ten velký koncert ve Fóru Karlín.
Takže kdy ten koncert plánovaný bude? To nám pište. Dobrý, já jsem se lek, že jde vidět, protože my tu grafiku máme před sebou, ale vy nevidíte, tak je to dobrý. Děkuju za info. Takže nám to pište do Messengeru Očko Star a až odvysíláme všechny reprízy tohoto pořadu, tak se vám ozveme tomu, kdo... My se vám ozveme, přesně tak. Za chviličku budeme určitě pokračovat a budeme řešit ten vzestup muzikantský Davida Kollera. David Koller je dnešním hostem, jsem za to moc rád a my jsme probrali dětství, ty úplný začátky, všechno probereme. Tak mě třeba zajímá i něco, co je trošku před tou hudbou a je to o zaměstnáních, protože já jsem taky se samozřejmě při přípravě jako dozvěděl o spoustě různých pracovních postů a míst, které mě docela i jako překvapily, takže elektrikář teda, jestli jsem dobře postřehl. Ano. Hlídač na parkovišti? Taky sedí, jo. Uklizečka ve zvláštní škole? To jako cituju vyloženě, že jsi to asi někde řekl. Já myslím, že tam žádný uklizeč nikdy nebyl, že jsem byl uklizečka. Jo. Mám zástěru, dostaneš taky. Za 2 hodiny to máš hotový. A ty, tam jako fakt ty záchody, ty stály za to. Ale já jsem jim to tak vypigloval vždycky, že pak se báli nespáchnout. Skladníka v domě utopiče? To bylo výborný povolání. Jo? Co to obnášlo? Tam se prodávali třeba broušený, krásný sklá od Mozra, reprodukce různý, malby taky nějaký, něco málo. A bylo to vlastně obchod s uměním na Národní třídě, kde jsem dělal skladníka, takže se tam vyspíš. Že jo, oni, když něco potřebujou, tak houknou na tebe, zajdi do skladu, přines něco, a nebo si čteš, píšeš si texty. Můj starší brácha je archeolog a slyšel jsem, že si taky řekl, že nejlepší práce byla kopáče při jako archeologickém výzkumu. Já jsem to zažil taky jsem tam jezdil. Vím, že jsme měli sondy, že prostě takhle natáhli... Něco jako hrob to vypadalo a tam jsme měli motičku, takhle jsme ty vrstvy pěkně a sbírali jsme všechny střepy, kosti, to jsme pak čistili. A prej, že kdybys nebyl muzikantem, že bys nejradši byl archeologem, je to pravda? Hele, já jenom vlastně spíš bych řekl, že když člověk jako má nějaký hobby a může ho dělat vedle té práce a vlastně se to nějakým způsobem může i třeba jakoby doplňovat, že ti to... uděláš dobře nějakou práci a pak si jdeš dělat to svoje hobby, třeba v mém případě to takhle bylo, tak když děláš tu práci rád, tak je to úplně jedno, co děláš. Jako. To určitě, no. Pak tam byly teda taky brambory, vodníku ovoce, zelenina, ale tam byla pro jako zvláštní společnost lidí. No to bylo, tam chodili to odvážnější, co chodili do basy anebo z basy, protože ten za to táče si měl občanský průkaz, že někde to byla taková knížka, kde si musel mít razítko, že pracuješ. Jo. A když jsi 14 dnů nepracoval, tak tě mohli zavřít za to, že jsi takzvaný příživník. A tohle to byla taková mezipráce pro ty, co šli do basy nebo z basy. A tam jsem, já nevím, jak jsem se tam odstnul, ale chtěl jsem mít to razítko, tak jsem šel dělat cokoliv, tak jsem prostě házel pytle lopatou brambory do pytlu. A pak se to teda radši utnulo, protože tam byly nějaký asi jako... Tam byly ostřejší kluci. Agresivní jako. Hoši, jo? No, to taky nemám rád, no, upřímně. A mimo to, mimo práci nějaký záleby, byly tam už motorky dřív, protože jsem slyšel, že... Motorky byly vždycky. Jo. Že nevím, jestli ještě jako pořád platí Suzuki Enduro doma. Hele, mám ho u kámoše, radši jsem ho odvez, protože můj kluk, který je v pubertě, tak na tom začal s kámošem jezdit tak často, že jsem... Na Moravě, tak jsem to radši sebral, dal jsem to do skladu, do Hradce, aby to měl daleko, protože... Je to veterán, motorky ne? Nesnáším. To není veterán, není, to je závodní. Jo. Oni jak zrušili dvou takty, jakože to je neekologický, tak se to svezlo s tím a já jsem jí koupil od kámošů bratrů Gottwaldových, který museli přejít na 4 takty a tohle je prostě 250, jednoválec, 50 koní, snížený hlavy,
udělaný karburátor, zapalování úplně jiný, vejfuk a všechno a je to raketa. Veterán raketa. No tak vida je tam, tak je to dobrý. Jdeme na kapely. Když se veme, jako kolik kapel tam bylo, dá se to jako vyjmenovat všechno takhle pěkně postupně? Tak to si pamatuješ, to je vlastně, to je vždycky tvoje tak trošku jako rodina, ta kapela, že jo? To jsou kamarádi, vlastně s těma lidma můžeš spolupracovat jenom, když se s nimi nějakým způsobem rozumíš. Takže to, ale to bychom tady byli dlouho asi. Ale můžeme třeba v rychlosti teda Jasná páka, pak... Žentour. Žentour, tam jste se rozcházeli pro nějaký Pospíšel. Politický akci. Že jste měli hrát pro komunisty, tak si řekl, že ne. Je to tak? No to se nedalo nehrát. Já to vím, se musel vím. Odehrát pro komouše, jinak by tě zakázali, takže jsi to odehrál. A pak jsi se strašně opil, porval, ale všichni na tom byli stejně. Jako ta kapela pochopitelně se nechtěla rozpadnout, ale já už jsem nechtěl vlastně hrát v těchto z těch mantinelech, tak jsem si říkal, půjdu radši zase dělat nějakou prýma práci, jako třeba topiče jsem nikdy nedělal. A klidně bych ho dělal. A on tam docela roli sehrál, když už naopak si jako myslel, že bude teda šmitec s hudbou, tak tam asi sehrál roli Radim Hladík, ne? Že došlo na nějaký učení bubnů na školách. No, přišel za mnou Radim Hladík, jestli nechci s ním hrát, přesně jak říkáš, výchovní koncerty plus klubový koncerty po klubech, tenkrát jich nebylo moc, já nevím, to byl rok 85. A tak jsem se naučil repertoár Blue Effect. Ještě k nám tenkrát jako přišel zpívat i Luboš Pospíšil, s kterým jsem tenkrát předtím několik let hrál a jezdili jsme takový výchovní koncerty. To bylo fajn prostě, no. My budeme určitě za chvilku pokračovat, protože se musíme dostat i na Luci, to je nedílná součást jeho života, fanoušci určitě si to žádajte, jasný. A teď si dáme šrouby do hlavy. Lucie, to je opravdu velký téma, velká kapela, legendární kapela, samozřejmě David Koller je nedílnou součástí. Když se podíváme na úplný začátek, nebo ten datum, který se tam jako uvádí většinou takhle v těch zdrojích, což nemusí být úplně přesný, je někdy kolem roku 1985? Tak nějak... Jako začátek? Asi jo. Jo. Ale to by ses musel zeptat Roberta spíš. Já u toho nebyl. Třeba někdy, protože jsi tam potom přišel o rok později. Asi tam ne? Byl ten Michal Penk, o kterém jsem mluvil. Ano, ano. Ten odešel Michal Dvořák přišel za mnou, nevím, jestli byl vyslán, nebo to byl jeho nápad, jestli bych nechtěl zpívat v kapele a já jsem... Teď vidíme i fotky, to je vlastně Michal. No. A pak tam je ještě jedna fotka. Jestli se teda povede z režie a tam už si ty. Vidíš. Jsou ostrý hoši. Jo. No takže to všechno víte. No a pak jsme nějak začali a já jsem nechtěl zpívat, ale nakonec mi to zůstalo trošku, no. Co první koncert? Protože ten se týkal ještě nějaký vejšky, ne? S Lucí. Hele, já myslím, že první koncert jsme měli na Chmelnici. Před hudbou Praha jsme nám Luboš Mittmeier, který vedl ten klub, který byl jeden z mála normálních klubů a pak jsme vymetli, co šlo. No, tak asi na nějaký vysoké škole jsme taky hráli, jestli jsi myslel tohle. Jo, nějaká vysokoškolská vyloženě záležitost, no. Že tam to bylo taky pěkný, no. Vysel nějaký drby, viď? Já jedu všechny zdroje, co jdou před já rozhovorem. Koukám, no, takže to máš. Tady vysolím tak. Úplně všechno. Mimochodem, jak jsme tady narazili na Michala Penka, tak on byl taky u Honzy Dětka. Jsi říkal, že jste se i potkali. My s Michalem Penkem taky budeme mít rozhovor. A vyprávěl o tom, jak vy jste se setkali spolu, že on tě vlastně do té doby, co už začal jako si ty v Luci, jako že tě snad nevídal, neviděl, nepoznali jste se. A hrozně hezky o tobě mluvil, když jste se prej potkali poprvé, kdy on už měl nějaký starosti, že si k němu přišel, obejmul ho a řekl, ty jsi zdravý chlape a že to v něm jako doteďka hrozně nechalo. Jsme měli třeba punkrockovou kapelu, tam jsme se vyřvali jednou a pak jsme nebyli schopní měsíc fungovat. No jako nějakou techniku jsme si potom museli u paní Nopový jakoby naučit tenkrát. Dneska chodím taky vlastně
když mám, ne když mám problémy, ale občas si chodím zaspívat jakoby ke specialistovi, aby člověk jakoby se na to připravil, protože když se nerozespíváš, když neuděláš nějaký ty cvičení, paní profesorce Hance chodím, tak si můžeš právě odkráglovat hlasivky a pak máš celý týden jakoby hotovo, takže to jsme nedělali nejdřív a taky jako když je ti 20, tak nebo i 30, tak to ještě jakoby je jiný, je to sval jako každý jiný, že souvisí s tím další věci v tom krku a musíš být ready a na to se musíš připravit. No. A jenom taková mezi náma otázka, protože já mám za sebou operaci hlasivek právě kvůli uzlíkům. Pak jsem měsíc nemohl mluvit. Ne, že by to nešlo technicky, jako, ale aby se to dohojilo. Jo. Dovršil jsem to právě koncertem Slipknotu, že jsem tam jako řval a pak už teda šlo se rovnou na operaci. To bylo fakt síla. A viděl jsi někdy namalovaný hlasivky, jako, jak to vypadá? Viděl, jsou taky vaginální. Taky vaginální, no. Já jsem říkal, když jsem pak dával kolegům jako fotku na co jdu, tak nevěděli, jako co mě čeká přesně za zákrok. No. To bylo pěkný. Se tak předělat třeba. Tak, potom teda koukneme na desky. Takže máme tam samozřejmě desku s názvem Lucie, rok 1990. Tam jsem koukal, že se prodalo 130 nosičů. S tím teda souviseli asi... 130 tisíc. Pardon, 130 tisíc. To by bylo 130 už. A tak tenkrát nic jiného nebylo, že? No, ale to je teda pěkný. Potom teda In the Sky 91. Jako nosiče teda. Nosiče. No jo. Jasně. CDčka teda byly, ale ty byly málo ještě. Internet nebyl. Pak teda Černí anděle na In the Sky, tam jste se stali, dá se říct, nejoblíbenější kapelou v zemi, což potvrdilo vítězství taky v českých Grammy, ceny anděl a tak dále. Přišly turné, ale taky pauza a těch pauz tam bylo víc. A to samozřejmě o tom se taky napsalo spoustu věcí, ale v čem to jako vězelo? Vyloženě, že tou prací na dalších projektech, ty první, myslím, jako rozchody, nebo nějak třeba... Jo, no tak... Jako v té kapele bylo víc kohoutů na jednom smetišti a ty se prostě hádají třeba, nebo prostě si každý má svůj názor, nebo někdo chytne někoho za slovo, to je někdy to je jak prostě mezi klukama, jak mezi holkama, jako jo, prostě jsou schopní se pohádat, ale zase za 5 minut je klid. No a já myslím, že Robert tenkrát měl hodně práce s vanastovýma věcma a tak jim to vlastně klukům jakoby přišlo moc, tak se to nějak rozešlo a zase se to hned sešlo asi za 3/4 roku. No. Jsme měli kapelu, kde jsme byli 3 bráchové, to bylo taky pěkný. No. Jo. To a bylo... ten čtvrtý, to musel být chudák. Ne? Jo? Ženskou jsme tam nepustili, teda, to by nedopadlo dobře, to jenom tak na nějaké hostování, ale ta kapela samozřejmě nikdy nic většího nedokázala, ale bylo to skvělý. No. Ale teda ty hádky, když na to přišlo, když se nehádal jeden s druhým, tak jsme si to vystřídali. A... My jsme měli doma taky kapelu se Segrama a s bráchou. Jo? S hádkama taky? Tak jakmile se když začali s někým chodit, tak končila kapela, jo? No se právě stane, že člověk pustí ženskou jako do kapely, ta začne s někým z kapely a pak to jde úplně jako doloje, no, ale to je taky asi takový různý, individuální, no. Chtěl jsem se zeptat ještě na vlastně solový album, tvoje první s názvem, stejným jménem David Koller, to byl rok 93. Tady máme dokonce fotku a bylo tam... Prýma focení s Tonem Stanem. Jo, a to jsou dívčí nohy. Dívčí nohy. Mm-hmm. Na YouTube je třeba verze Lucie, chci zas v tobě spát. Jo, tady David Koller, chci zas v tobě spát. Takže obě verze jsou dobře, protože jak to teda je, jako ke komu, nebo je to jedno, ke komu ta písnička vlastně jako správně patří? Hele, to je píseň, která má jako historii, napsal ji Oscar Petr, kterýho zdravím. A on vlastně tu písničku nejdřív nabít Robertovi, ten jí odmít, pak jí nabít mě. Já jsem zrovna vlastně byl v rozchodu s Lucí a tak jsem si říkal, že to udělám. Bylo to pro mě, je to trochu mimo můj rozsah. Oscar Petr má vyšší hlas, ale
nějak jsem to dal a ta píseň prostě žila svým životem. Já jsem ten projekt jakoby svý kapely potom odložil. Spala dalších skoro 10 let a Robert přišel s tím, že by bylo dobrý udělat na... jsme hráli dva koncerty vlastně z Bambini di Praga a s velkým smyčcovým orchestrem v Národním divadle v Bratislavě a v Pražské opeře. Natočili jsme z toho záznam a vlastně na té písni se postavilo, to byl vlastně hlavní single, si myslím, to té desky a ona obživla znova políbením, polibkem skupiny Lucie. To byl velký kys teda. To se povedlo. Pak tam máme teda album Černý kočky, Mokrý žáby. To dokonce bývá hodnoceno jako nejlepší album 90. let. Spoustou fanoušků a rockerů a podobně, což si myslím, že teda krásný uznání. Tam teda ještě v roku 94 se Lucie stala absolutním vítězem soutěže Grammy, získala 4 ocenění. A máme tady dokonce jednu fotku, doufám, že v režii je ready, což jsme našli teda u tebe na Instagramu. Jak se sám sobě líbíš takhle tady? No, já se furt na sebe koukám a nemůžu se vynadívat. My taky. Ale devadesátky si nepamatuju, takže nevím. A to je bravíčko teda. No, vidíš. No, to bylo, ježiš, to byl snad jediný časopis, který jsme vnímali, když jsme rostli, si pamatuju. No a teď to bude jako zvláštní od bravíčka přejít na Rolling Stones, protože to byla taky velká událost, že jste vlastně hráli se Stounama. Tak na to vzpomínáš? Hele, to byl šok. My jsme, když hráli poprvé Stouni a hrál před nimi Vláďa Myšík na Strahově po revoluci, tak jsme se tam nedostali, protože jsme natáčeli něco v Bratislavě, ale jeli jsme na koncert. Když jsme nestihli pražský, jeli jsme do Vídně a najednou jsme manažer domluvil, že tam budeme, že se ještě potkáme s Havlem a že se potkáme se Stounama. Tak já myslím, že já jsem se ostříhal třeba úplně a myslím si, že jsem to jakoby psychicky nedával, nicméně ten koncert byl nějaký, prostě oni tě stejně nepustí, když nedáš zvukaři prostě $500, tak tě tam nepustí, takže to bylo jedno, ale už to, že jsme tam stáli, my jsme nevěděli, jaký máme zvuk před lidma, to nebylo důležitý, ale potkali jsme se prostě kromě Mika s celou kapelou. Jo, takže stalo se to, jo? To je skvělý. A byl to zážitek. Oni vlastně, ta ochranka se bála, aby jsme jim něco neudělali, že? Takže nás projeli Robertovi kytaru, kterou dnes Richardsovi, tak tu celou rozebrali, než jí předali dál a když Lenka Dusilová nabídla Richardsovi jointa, tak se situace úplně otočila a kecali jsme s ním asi půl hodiny. No. Ono se říká, že to jako, my jsme se o tom bavili, já teď nevím, jaký host mi to řekl, že je to vždycky rys se setkat třeba se svým idolem, že člověk neví, jestli bude doživotně zklamaný a schoří mu všechny ideály i o hudbě, nebo jestli to bude dobrý, takže tady asi dobrý teda. Jo, to byl skvělý večer. Pak přišly další alba, každopádně bych ještě jenom určitě chtěl mluvit trošku o Medvídkovi a Panicovi, protože to jsou písničky, které oni vlastně prošli určitou cenzurou. Jak to vnímáš jako zpětně, když se veme třeba Medvídek, téma drog a tak podobně, Panic, že byl takový jako... Dneska už asi se to tak nehrotí. No, dneska se to nehrotí. Já myslím, že to bylo... Ten Medvídek je takový jakoby vtipnej prostě příběh z toho z Bible, který je trochu okořeněnej teda nějakým kořením. Posypanej spíš. Posypanej kořením, ale on to z toho spíš udělal ten Filip Renč, který natočil ten videoklip, který je teda na hraně, si myslím, z různých důvodů. A on to vložil vlastně jakoby do toho příběhu, ten ještě svůj přitvrzený příběh, takže myslím si, že zatím hledej Filipa. A ta druhá písnička, to byl Panic, tak to je takový krásný, si myslím, text dospívajícího, dokonce ještě nedospělýho zdaleka, teda si myslím,
studenta nebo školáka, kdy to myslím všichni tak cítějí. A taky to jako spousta z nás si v určitém období určitě jako zažívala, jo? Že jsme moc dobře věděli, jak je to těžký. Na to je i spousta filmů se dostat někam, kam si přejeme a ono to nejde a nejde. A jsem si pamatuju tu, za 4 růmy byl bych jim vděčen, tak jsem si právě říkal, jak to jako myslíš, že dostat to? A říkal, jo, už jsem doma, když jsem pak začal s hospůdkama taky na škole. Tak, když se pojáme na 0. až, já nevím, třeba můžeme říkat 10. let a současnost a podobně, tak nemá cenu jmenovat ty alba, tam toho bylo hodně, ale samozřejmě i sólově, tam bylo opravdu hodně těch desek. A já se na to ptám z toho důvodu, že když vezmu právě spoustu těch alb, spoustu koncertů, ty projekty, samozřejmě určitě i další práce kolem, tak to muselo na normální osobu působit i únavně a muselo to být hodně. A já to směruji právě k tomu odchodu z Lucie, jestli tohle je právě jeden z těch důvodů, který se postupně hromadil, až došlo na to, že hele, už dost, už je to prostě fakt masakr, který stačil. No, já myslím, že to tam hraje svoji roli a prostě já nevím, kolik židlí člověk potřebuje, ale jako dělat jednu věc pořádně je pro mě důležitější, než jich dělat 5. Jako no. Nám odešel Michal Ambroš předloni. Nám odešel Michal Ambroš, kterým jsme zakládali Jasnou páku, vlastně kapelu, ke který jsem se tak jakoby trochu vracel občas a udělali jsme, v loni jsme vydali 4 písničky na EP a vlastně tak ono se to trochu uzavřelo, sice my třeba, já nevím, 5-10 koncertů za rok si uděláme s Jasnou pákou a prostě jsou to kamarádi a zahrajeme si, ale to hlavní vlastně, co bych chtěl dělat a co dělám naplno, tak to je moje kapela pod mým jménem. No. Ono každopádně tam byl odchod, to už jsme tady taky naťukli s Lucí jako v roce 2005, někde tam. Tam byly asi důvody jiný, nevím, jestli k tomu chceš něco dodat. Hele, no tak chodil jsi s nějakou holkou 40 let? To bych začal v jednom roce, no. Jako je to no vidíš. Nevím o ní. To vidíš. Ne, to ne, no. Na to jsem cucák, no. Takže rozumím. Tak jo, tak jenom já, kluci, ještě musíme dodat, že teda pojedete ještě turné, jsou tam hrady, teďka ještě jedem 2 koncerty tak jako mimo, takže 10 koncertů máme před sebou, já se na to těším a věřím, že si zahrajem. A finální mejdan teda by měl být Bezděs. Bezděs, no. No, poprosím, kdybys mě opravil, kdyby tam bylo něco špatně, jo. Adam vlastně z Lucie taky odchází na vlastní rozhodnutí. Tak? No, tak my hrajeme spolu, no. Manželka to uvítala, ten čas. To, no, ale... Ale je to směrovaný to, docela blbě, že jo? To vzniklo tím, že je někdo, kdo se rád prezentuje tím, že komentuje nějaký zprávy nebo nějaký videa, tak si myslím, že to tak není. Manželka to vůbec neuvítala, manželka respektuje to, co dělám úplně. A manželka uvítala, že jsem se já jakkoliv rozhodl a vůbec mi pochopitelně neříká do toho, co já dělám, vůbec nic. To nějaký prostě, jak jsou ty typy, který hned komentujou cokoliv, tak to tam překroutili. Potom po té návštěvě Honzi dětka, to je blbost. No, já vím, já jsem to viděl. A právě si myslím v tu chvíli, že to mohlo ve spoustě lidí ten zbytečný zbudit. No, když někdo nepochopí ironii, no tak já nevím. No. My budeme určitě za chvilku pokračovat, dostaneme se na ty plány, které jsou samozřejmě kolem kapely Davida Kollera, Koller Band, toho má hodně před sebou, tak se dívejte dál. Koukáte na Star Story, je tady David Koller. Ještě jednou díky, Davide, že jsi dorazil. Díky taky. Já rád děkuju, protože... Já taky rád děkuju. Jo, tak to je hezký, to jsme si takhle krásně poděkovali. Pojďme ke Koller Bandu. Chci se zeptat, jestli je pravda, že vlastně to band, že to má souvislost s iniciálama tvých dětí. Náš perkusista Vítě Haloška říkal, ty vole, víš, že máš ze svých dětí band, jako Benjamin, Adam, Nikola a David. No, tak to jsem jako neplánoval, pochopitelně, ale náhoda tomu chtěla, je to legrační. To je super.
tak vlastně byla předchozí deska Československo, pak po 8 letech, říkám to asi dobře. A ty máš dobrý informace. Jo, děkuju, děkuju. Říkal David mimochodem, ty mi dobře napovídáš. Říkám, promiň, jako když... Tak LP 23, tam je teda 10 songů a já jsem se chtěl vlastně zeptat na ten, protože jsem poslouchal samozřejmě ty písničky, i na klipy jsem koukal a ptali se mě i kolegové, někteří, kteří ne, tak říkali, hele, a je to hodně takový jako politický, je to hodně takový to jako, že zlý a to a ono se to změnilo, že jo, všechno. No, tak já myslím, že těch politiky máme kolem sebe tolik, že není potřeba o tom zpívat. A myslím si, protože jsem dělal v minulosti na tom Československu pár písniček je vlastně o různých psychopatech kolem nás, tak jsem si říkal, že vlastně to lidi jako nechtějí tolik poslouchat. Já se dokonce pamatuju, ne, že bych se chtěl srovnávat, nebo že by to byla nějaká paralela, ale Karel Kryl, který mimochodem byste mu mohli taky udělat tady nějaký, protože je to 30 let letos od jeho smrti, 70 by mu bylo letos a 35 let to bude od revoluce, takže ten Kryl si myslím by mohl mít tady nějaký pořad, ale vlastně za to táče mě to trošku pomáhalo ty jeho písničky, protože to byl ten odpor proti, on musel utíct, jinak by ho zabili, že jo. Tak byl to odpor proti tomu bolševickému establishmentu a hrálo se to po domácnostech, na mejdanech, hrálo se to u těch táboráků. Nevěděl jste, jestli tam je nějaký fízl, ale prostě jste to tam poslali a cítil jste se trošku jako hrdina. A potom, když po té revoluce už to vlastně jakoby, ne, že by to vyčpělo, ale ten důvod se ztratil. A myslím si, že on to musel cítit taky, protože předtím byl určitě daleko, daleko populárnější než po té revoluci, kdy už toho měli vlastně všichni. Jo, měli jsme toho dost a už jako pojďme se bavit. A myslím si, že to je i o těch, v těch písničkách, když těch politických témat jakoby se jich zhostíte víc než je zdrávo, tak to někomu může vadit, protože se přišel bavit a já se chci i na svých koncertech taky bavit. Tak jo. Tam dá posílat nějaký depky, takže tyhle ty témata jsme si vyřešili na té minulý desce a teď děláme jiný. Nazí do kaktusu, to je teda klip, který jsme viděli teď nově z Mikulova ze Zkušebny. Jste tam oblečený, faninky budou určitě smutný, ale tak třeba se to změní ještě. To na mě nenapadlo, že bychom to tancovali na zdí mezi kaktusy. Já myslím, že faninky by se nezlobily, teda upřímně. No, nevíš, jak by to vypadalo. Těžko, že to netuším, no. Tak, pak teda další klip předtím Za hranou, to je vlastně o egu. To byl poslední text Michala Ambrože, který nám dal. Michal Pelant, kytarista náš, to zhudebnil a je to o těch ezích? Egech? Já ezích. Právě ani nevím, ezích, zní to divně. Je to o egu, který má každý, ale tak musíme mít ego, protože prostě zrovna ty musíš mít taky ego, tady bys jinak neseděl. Asi jo. Ale někdy pomlácený, no. No, ale tak jako většina lidí ví, o čem to je, ale ten text je nádherný a byl jsem rád, že Antonín Kratochvíl, světová třída, fotograf, tak že nám tam udělal na tom, byl u toho natáčení a vlastně staral se o ty kamery a šlo to přes něj, tak to jsem měl fakt radost. Pak tam máme vlastně tu vrtulníkovou, my jsme se chtěli, tam je prostě krásně ta obarvená řepka, že jo, přimalovaná modrá, to se mi líbilo moc. Bodlák, pochopil jsem dobře teda, že ten bodlák, jakože to máš být ty? Jako bodlák ve vztahu, nebo to tak není? Já nevím, jestli to můžu říct, ale já jsem prostě, když jsme se poznali s mojí ženou, tak člověk je zamilovaný, že jo? A najednou vidíte tu krásnou květinu v nějakém rumišti a byl to bodlák shodou okolností krásně rozkvetlý a teď tak přijdete domů, napíšete si prostě ty sloky, no a pak se leknete, že vlastně jestli se chcete tak jakoby otevírat v nějaký písni a odložíte to a teď to
rok a půl to leží. Pojďme ještě na turné a Fórum Karlín. Tam je asi všechno ready na turné, koukám. Tam je všechno ready. To něco jedete po třetí už? Něco už jsme odjeli, no. Ono nějak říkal manažer, že se s tím dá hrát pořád, tak jedeme dál. Vlastně, aby jsme to vysvětlili, k té placce vlastně po třetí turné, tak? Jo. No, to neznám ale moc kapel, který by to dělali. Nevím, no ještě jsme to asi neobjeli všechno. Takže může být třeba i čtvrtý, pátý. To nevím. Možná. Tak a Vánoční Fórum Karlín, 4.12. Co tam se bude dít? To mě taky zajímalo. Ne, no tak my jsme si říkali, že 30 let od té desky, mojí první soulový, kde to chci za tobě spát, na mě zapomeň, nějaký písničky, které vydržely dodnes. A tak bychom si ji chtěli trošku připomenout. Máme před sebou vydávání nějakých nových věcí, jako teďka na jaře jednu a na podzim chcem právě udělat tady k tomu koncertu, jakoby, že bychom měli nějakou konkrétní vánoční song. Nikdy jsem to jako nedělal, že bych dělal nějaký vánoční písně nebo se připravoval, že udělám letní píseň, jarní, tak to ne, ale něco připravujeme takového, aby to mělo tu atmosféru a těšíme se na to. Těšíme se z toho. My budeme držet palce, ať to všechno klape, hlavně díky. Ať je člověk zdravej, to je přece jenom to nejdůležitější. Vám taky přeju zdraví. Děkuju. I mě i kolegům určitě. Všem kameramani jsou zdraví. Všem lidem z očka. Zdraví. Co na to koukaj. Děkujeme moc. A jenom teda na závěr, pokud byste chtěli vyrazit na turné, na libovolný koncert, tak teď jste mohli vidět, kdy to je. A my se ptáme, kdy Fórum Karlín se koná, takže nám to napište do Messengeru na Facebook Očko Star. Teď hned a jak budou všechny reprízy a bude vybraný vítěz, tak my se vám ozveme. Davide, na závěr od tebe, chceš ještě něco dodat? Jinak já moc děkuju za super pokec. Já děkuju taky. Hezký den. Bylo mi ctí, měj se hezky, děkuju. Mějte se krásně.